Čus, ještě než začne dnešní díl, tak mám pro vás na začátek jedno malé připomenutí. Na silnicích totiž nejsme jenom my v těch bezpečných airbagama a pásma vybavených autech, ale jsou tady i tyhle kluci a holky. Přesně tak, jsme tu i my, dvoukoláci, a je potřeba, aby jsme se o tu silnici uměli dělit a taky se na ní vzájemně respektovali. Věřím, že na nás kouká spousta motorkářů, kteří se právě teďka připravují na sezónu. Tak kluci a holky, mrkněte na motozem.cz, vyberte si všechno, co potřebujete, mají obrovský výběr, anebo rovnou navštivte jejich kamennou prodejnu, kterou najdete v Říčanech, v Modleticích, nebo taky v Brně, ve Frýdku, anebo nově na Slovensku v Senci. Ale hlavně, nebuďte hlováti. Čau, sleduješ další Lukáš Káru a se mnou je tady opět Tomáš. Ahoj. Rád tě tu vidím, protože ty nikdy nepřijedeš s Felicí, asi nejspíš. Já bych tě chtěl představit, protože jedna z věcí, kterou děláš, je, že sbíráš auta. Čehož si už asi naši diváci mohli všimnout. Ale ty s tím končíš. Přesně tak, tak to je, no. Jak to? To se dá? Já bych úplně neřekl, že končím, spíš si dávám pauzu, takovou lehkou, skrz dobu, která je. Tak jsme dostali takové možnosti, které se neodmítají a ty jsou trošku v jiných odvětvích, takže ty investice budou muset jít jiným směrem, než jsou auta na nějakou dobu. Takže jde vlastně, souvisí, no. Jde o business, auta jo, budeš mít rád furt dál, přesně, samozřejmě. Přesně. To je život, to je životní styl a tady jde jenom o čísla v tuhle chvíli, takže ano. Good, k tomu se ještě dneska dostaneme, ale já bych začal tady tím klasickým kombíčkem, nenápadným, 80, kterýho si nám přivez. A zajímalo by mě, jestli se u toho lidi zastavujou a ptají se, jako, co to je, nebo tak. Jo, když to postavíš před Tesco do řady, tak jeden třeba ze 100 si toho všimne, protože to nějak jako nekřičí do světa, co to je zač, ale jako normální člověk, ne, když s tím někde jedeš tak, a předjedeš s tím někoho, tak si řeknou, co to je prostě za plesnivou krabici a co tady jako zkouší tuner, že, a takové věci, takže to úplně není běžné, no, že to lidi poznají. Nechám tě to představit, já si teď nejsem jistý, víš, jestli je to Audi, jestli je to Porsche, nebo A tak je to velmi výjimečné auto, nevypadá tak, ale je to vlastně i v techničáku, i ve výrobních dokladech je napsané Audi Porsche RS2 Avant. Což já se přiznám, normálně na začátku, já jsem to vůbec nevěděl, pro mě to byla prostě Audi RS2, ale tady je Porsche, je na tak. Brzdách je Porsche, vzadu na motoru. Obrovský Porsche, tam vůbec není Audi třeba. Ano, to nikoho nezajímá. V té době vlastně, kdy tady to auto tvořili, tak Audi neměla úplně tu sportovní divizi rozvinutou, tak se dali vlastně do Allportu s firmou Porsche, která zase neměla tak silné finanční zázemí, ale naopak tu sportovní stránku měli velmi rozvinutou a vytvořili tady to bláznovství v té době, kdy vlastně je to ročník 94-5, kdy u nás vydávali Felici a německá rodinka si to švihala skoro 3 kila po dálnici, že? Audi mělo spoustu úspěchů v rally třeba. Jo. Umělo postavit vlastně jako rychlý auto, ale vzali si na to Porsche. Jasně. To vlastně úplně nechápu, proč tady ta kombinace byla. Tak ta jejich koncepce byla jiná, byla prostě směřovaná na ty starší lidi, na tu konzervatičnost a prostě potřebovali nakopnout a strašně se jim to jako povedlo, protože tohle byl trhák a bylo toho prodaných vlastně víc kusů, než mělo být, celkem asi 2700. Že M-kový bavoráky byly, AMGčka byly, že od Mercedesu, ale Audina byla furt teda auto pro běžného německého důchodce. Přesně tak, byla to nižší třída v té době a nemají historicky vlastně tolik aut. Teď jste tady měli vlastně díl s tou 635, tak to je vlastně o víc než 10 let, nebo 10 let starší auto než je tady to a má to úplně jiné charisma, jiné prostě jinou historii, ta značka jako taková, takže Audi začalo až tady vlastně na té RS2, to je vlastně jako první auto. Když si v tom začneš googlit, tak lidi píšou, že je to
první vlastně high performance kombík, nebo jak bych to tak jako nazval, ale ty jsi mě vyvedl z omylu. Je to tak, první byla 34-ková M5 v kombíku, ale ta neměla moc úspěch a neprodalo se jí moc a tady to je úplně jako jinde. A právě, že když ty automobilky vždycky přijdou s nějakým tím game changerem, já teď teda tady jedu anglický slova jako až úplně zbytečně, ale no prostě s game changerem, tak to většinou úspěch nemá. Mm-hmm. Jo, nedávno jsme tady měli Golf Country, jako jo, první nějaký crossover, no a nikdo to nechtěl, DeLorean tenkrát tohle, ale tohle se chytlo. Jo, naprosto, tak je to nový segment, který v té době neexistoval a lidi si nemuseli kupovat už od té doby vlastně dvě auta, nemuseli mít sporták a kombík rodiny, ale mohli to mít v jednom a to je vlastně i o čem si mluvil, ten kult té RS6, která dneska existuje. Fakt jo? Ten kick s tou spojkou, ale nech to, mě ho líto normálně. Mě taky no. Že jo, mě taky. Já bych tohle už jako tomhle autu nedělal, tahle rubrika je spíš na takový ty nový auta, u kterých se měří pindoury. Slánč kontrolem. Tady to je přece jenom něco trošku jinýho no. To je právě to strašně vtipný, o čem jsme se bavili, tady prostě není vůbec žádný Audi. Tady je obrovský nápis Porsche. Přesně, to tam svítí, no. Oni měli tu 2.2, ten pětiválec, ten je legendární vlastně pro Audi. Akorát Porsche tomu dalo asi o 100-150 koní víc, jestli se nemýlím oproti předchozí vrcholné verzi. Tady tam je spousta mechanických změn na tom motoru, i na podvozku, i na převodovce. A to je právě to, proč vlastně Porsche se nestydělo se pod to podepsat. No. To se vůbec nestydělo, no. Je to fakt velký. Hodně. Kolik to má koní, krouťák a vlastně celý ten motor? Krouťák si úplně nepamatuju, ale koní to má přes 315, myslím přesně, v sériovém stavu. Tady je vlastně drobná úprava v podobě sání a filtru a takových drobností, takže věřím tomu, že nějaká ta kobylka tam zrostla. Co byla tvoje první otázka? Co říkáš na sedadla? Je to tak. Ty vole, jako, jsou skvělý úplně. Přesílka, že? A jsou měkoučký právě, strašně. Jo. Ale to boční vedení, obrovský. To je super. Velká pecka. Recaro, elektronicky nastavitelná, sklon a vlastně ještě tam je ještě něco na té pravé straně. Mm-hmm. Takže si s tím můžeš poštelovat vepředu vlastně, no, tak nějak na tom boku. Jo, tady. Jo. To vidím. Myslím si, že dofukovačky nejsou, ale dá se s tím štelovat. Tak kdyby to mělo dofukovačky z 94. tak jako takhle mě už překvapilo to, že si můžeš zahřát prdku. Jako. Jo. To je neskutečný. Nemusíš to dělat manuálně, ale že elektronicky. To není prostě. Když jsi to kupoval, byly tam teda nějaký úpravy, nebo to bylo úplně stok a udělalo se teda jenom to sání? My jsme to koupili přesně takhle. My vlastně mechanicky do těch starších aut nešaháme vůbec, protože si myslím, že se to nezaslouží, ale pokud je nějaká dobová úprava, která vlastně v té době se jako dělala a je k prospěchu, tak to tam necháme. My jsme se bavili o tom, že je to teda Audi i Porsche dohromady. Je to třeba i na těch kolech, protože tohle jsou kola jako z 911. Přesně tak. Ale tohle nejsou originály. Přesně tak. A stejně tak, jak ty úpravy po mechanické stránce i tady ty vizuální, tak už to tak bylo to auto, když jsme ho kupovali. Jsou to vlastně repliky z GT2 například v té době. Porsche, no a my nicméně veškeré úpravy, které na tom autě jsou, a i včetně třeba podvozku je to trošku snížené, na KVčkách je to, tak máme i originální díly k tomu. Takže vlastně přehodit to na originální kola, je to jako jednoduché, ale tyhle jsou za mě na tom prostě jako daleko víc. A pod tím vlastně teda je to i jasně vidět brzdy přesně, z Porsche. Přesně tak, i podvozkové různé díly a další věci, no, je to fakt jako to, ten podpis je tam velmi výrazný. Vrátil bych se ještě trošku zpátky a to je koupě vlastně tady toho auta a celkově, jak nakupujete auta, protože ten nájezd, kolik to má? Teď je tam 83 707 km. Kolik je takových aut na světě? Pár jich asi bude, ale veřejné rozhodně nejsou. Jsou určitě někde zavřené v garážích nebo v muzeu Audi. A jak je hledáte ty auta?
Je to o typech. Já si myslím, že to zná každý, kdo se věnuje nějakému oboru delší dobu, tak prostě zná to, že se za ním, se na něj lidi pak obrací prostě s nějakýma požadavkama, poptávkama nebo doporučeníma. Tak stejně tak je to u nás s autama, že mi prostě lidi píšou, hele, mám známého, který má tohle, hele, tady jsem viděl tohle, tady prodávají tamhle to. Takže opravdu takováhle šuškanda, jako yes, kterou se to tam dostává, ale asi sleduješ nějaký aukce nebo něco, ne? Ano, sleduju nějaké servery na evropské úrovni, nicméně tady tohle auto je konkrétně jako z doporučení. A kde byla Audinka? Byla ve Skandinávii, my jsme si vlastně jeli pro ní s podválem 3 500 km, no. To bylo takový jako výlet, že nejdřív jsme se tam... A ty rád jezdí s podválem? Jo, jo, je to strašná takhle trávit život. A my jsme se vlastně na to letěli podívat nejdřív, protože jsme nevěřili tomu, že to auto má ty kilometry a má ten stav, tak jak ten pán prezentoval. Ale jak jsme přijeli jako na místo, tak on se vlastně s tím za náma dojel na letiště, aby nám to jako ukázal, tak nám prostě vypadly oči z důlku a vlastně okamžitě, jak jsme se vrátili zpátky, tak jsme řešili smlouvy, nákup, peníze a zapřáhli pokebal a letěli proto, no. Starý pán, mladý, sběratel. Mladěch, 32-33 roku měl a měl to auto vlastně po prvním majiteli z Německa. Hele, já už jsem na začátku zmínil, že ty vlastně teďka tvůj biznis se přesune trošku od aut jinam. Ano. A ty auta budeš postupně vlastně prodávat. Přesně tak. Tady to bude teďka na prodej i v auto z dovozu. Přesně tak. Řekneš mi, za kolik tam tak jako bude? Nebo jaká je tvoje cenová politika v tomhle? Naše cenová politika je vesměs stejná na všech autech. Občas za to dostáváme hodně hejt, hodně velký hejt. Ale my si zatím stojíme, že ty auta, které prostě vypouštíme do světa, jsou naprosto špičkové a prostě můžeme si dovolit tu cenu tam nasadit. To auto bych asi veřejně nechtěl prodat pod 2 miliony, ideálně bych chtěl mířit klidněji ke 2,5 milionům. Ale tam už je to hodně o individuální dohodě s tím konečným kupujícím, protože je to trošku jiné u těch klasických aut, než když kupuješ prostě Superba nebo nějaké jakoby masové auto. A když jsem tak nějak koukal na ně, tak 2,5 milionu už je docela dost. Já vím, že je to skvělý stav a tak, přesně, ale tak. Nechceš se ho prostě zbavit bez boje. Přesně, to jako není to za každou cenu. Nepotřebujeme to auto prodat jako kvůli tomu, že prostě by to mělo i kvůli penězům rychle pryč, ale chceme to auto prodat i s radostí a když už někam půjde, tak to někdo má ocenit. Takže kdyby si lidi chtěli opravdu podívat i naživo, tak bude tam? Nechce se nám ho zbavovat, ani na výstavu, ani nikam jinam, ale kluci z auto z dovozu se o naše auta vždycky starají hezky, takže asi se tak dohodneme. No. Co tam ještě bude? Dneska tam stojí Q7, 12-válcová, která je tam vlastně už teď zainzerovaná čerstvě, no a pak tam budeme dávat i další kousky, které jsou třeba ten hajničkový Hammer. Asi všechno budeme vlastně přes ně prodávat, že spolu máme nějakou dlouhodobou spolupráci. Jak vidíš investiční pohled v těch autech? Skvěle. Bude to čím dál tím lepší, věc? Skvěle. Je to jeden z artiklů, který jde strašně nahoru. I ve Forbesu se o tom psalo, že oni vlastně kromě, myslím, akcí je to druhý nejzajímavější investiční artikl, jsou auta. A já s tím naprosto souhlasím. My sami jsme na autech vydělali relativně dost peněz ve velmi krátké době. A jsem přesvědčený o tom, že auta, jako je třeba tady ta RS2, půjdou prostě raketově nahoru ještě v příštích letech a bude to prostě něco strašně jako zajímavého, co prostě dolů už nikdy nepůjde. No. Že asi kolikrát říkám, už ta cena je fakt jako vyšponovaná, teď nemyslím zrovna takovýhle unikátu, jo, ale třeba i Vojtej Superb, prostě jako už stojí hrozně peněz a říkám si, je vůbec dobrý v dnešní době kupovat auto a tak, já nevím, kam až to může jít, jako, je to alchymie. Ale u nemovitostí si to člověk myslí taky a ono to jde furt nahoru. Přesně, souhlasím s tebou a v porovnání auta a nemovitosti je tam jako jeden zásadní rozdíl, že z aut ti vlastně jako nejde cashflow, pokud nepoužíváš nějakým marketingovým účelům, což my jako nechceme. V těch nemovitostech je to trošku jako jinak, no, takže samozřejmě zdravá kombinace nějaká je jako snem, ale tím, že toho nemáme až tolik za sebou, té historie a toho kapitálu, tak si to jako, tak jak jsem říkal, už nemůžeme. Narazíš na kapitál, no, prostě vždycky. Neustále. Líbí se mi, že auto z roku 1994 má na tacháči, samozřejmě na tacháči, 300.
je jako hrozně sexy za první teda, ale ono to i jako tenkrát jelo nesmysl, že jo? A ta maximálka je kde? Tam bych chtěl říct jednu zásadní věc, asi jsi to zažil taky, když byl malý, že jsme prostě chodili kolem takových těch sportovních a dívali se na ten tah a kolik to... Legendární v rytmuse, že jo, 260, Přesně, přesně tak, takže tady ty auta vlastně se vyráběly v době, kdy se u nás začala prodávat Felicie. A v kontrastu je tady ta Audinka, která v té době jako rodinka si s ní lítala po autobánu 280, řekl bych, že i k 300, takže je to taková šílenost úplná, no. Ale jako ta konstrukce, zvládá to v pohodě, jel si s tím jako naprosto. Nějakou... Jo. Naprosto, já jsem si to vzal na výlet do Německa, tam jsem si jim zkusil 260, to jsem jako z toho auta vytáhl a bylo to naprosto komfortní, sebejisté. Fakt, úplně jsem z toho byl v šoku. Čekal jsem nějakou jako hroznou sebevraždu a článek v novinách a prostě kouř a oheň, ale opak byl pravdou, jako musím smeknout velmi hluboko klobouček před konstruktérama, protože i ty auta, které mají vlastně, dneska se podíváš do Inzercena, je to 250 tisíc, tak jim nic není, oni jsou prostě mechanicky super. Ještě věc, která mě jako překvapila, že to není zas tak nepohodlný, já nevím, jak bych to nazval, jako tvrdost vlastně, a čekal jsem, že to bude extrémně tvrdý auto. A možná, že i ta sedačka mi to jenom filtruje. No, určitě, to křesílko funguje na obě strany, i tě podrží v zatáčce a i tě na dálnici jako neunaví. No. Jako když srovnáš s karbonovými skořepinama nových Emek, tak jako to je opravdu... Nechceš ani srovnávat. No. Ne, to je taky skvělý, že tady to auto, výkonej, obrovský vlastně, nebo obrovský, jako velký kombík, má 1500 kilo. Jo. To je přece na dnešní dobu jako úplně strašně umorný, nic nejde pod 2 tuny skoro. Je to, jako, je to nonsens a vlastně už v té době to bylo těžké auto, protože no, jasně. Máme třeba doma jedničkového Golfa GTIčko, tu první generaci, a ta má vlastně nějakých 900 kilo nebo něco takového. To je třeba o, já nevím, 10 let starší auto, to znamená, že plus minus ta generace může sedět. A tady to auto už je nabušené prostě tím komfortem, už tady jsou prostě ty věci, které tam ještě nebyly v té době v ostatních autech. Takže už je to těžké při těch 1500. Těžký, no kolik váží teďka kupéčko M8, že jo? Jo, kolik má? Jo, já si myslím, že kolem 2 tun. No, má všechno, já si taky myslím, no. Takže to je úplně jako neuvěřitelný. Dneska je to standard mít 2 tuny. Já jsem dostal minule hejt od ženy, když jsem tady říkal, že lidi nemají používat telefon při jízdě. A teď se mi ona někdy odepisoval, když jsem jel domů, že už jedu domů. A ona říká, vidíš? Lži ještě v lidem. Tak už nebudu říkat takové lži. A tak zase, ale víš, jako tě to takhle jako hezky vytrestalo. Jo, hodně, no. Ona mě vždycky umí vytrestat. Skvěle. Vždycky přesně víš o takového toho. To znáš vždycky u mě, no. Chtěl jsem to komentovat. Ale určitě bych zmínil ohleduplnost dneska, protože ta ohleduplnost si myslím, že se vytrácí docela dost. To samé platí i o lidech, kteří jezdí rychleji a nadávají na lidi, kteří jezdí pomalu. Tak by to přece nemělo být, že jo? Mělo by to být tak nějak plus minus kolem toho limitu a kdo jede prostě o moc víc nebo o moc míň, tak by si měli na sebe jako dávat pozor navzájem, no. Přijde ti, že ta povaha člověka, když je někdo prostě výbušný a tak, tak potom vlastně v tom autě se to jenom vlastně promítne a je to přesně. Násobí se to výkonem toho auta, no. Jo. Naprosto, bohužel. A psychologické kurzy a kurzy bezpečné jízdy by měly být pořád si zatím stojím součástí jako řidičáku. Jestli to ale někoho dokáže změnit, víš? Když už je tak jako prchlivej prostě v životě, tak za tím volantem je to pak ještě znásobený. Jo. Bohužel auto je zbraň a nemělo by to tak být, ale asi je to ve velké míře, no. To víš sám. To je hezky, jak jsi řekl tu zbraň. Já bych tady ten díl ukončil i tím, že si nám přivez ještě jednu zbraň. A na to se podíváme až v jiném dílu. Já ti moc děkuju. Díky moc. Díky.